Já si nemůžu pomoct, je 13.44 a tady se schyluje k historickému okamžiku. Co Kajo, ty s náma nejdeš do craftingu? Čiče, já si dneska to vynechám, i když jste první na světě. Což já jsem vždycky taky jako první na světě. Tak dneska budu až poslední. Minimalistický setup, tohle to zabalit. To vejde do dějin craftingu. Jedeme na svatojánský atoly. Tamhle už se otvírá. Tím parníčkem, viď? Ale tu vodu jsme nikde nevzali. Jsou panorámata. Svatojánské atoly. A máme fotovat. Já to říkal, ty vole. Teď to teprve začne, co? Dám si pár tempíček. To je prostě kýč, ale úplně ty vole, to je tak sladký, že já z toho dostanu skoro. To je svatojanské proudy. Já myslím, že to je jakoby meka českýho craftingu. Nikde. Neděle, odpoledne, ani živáček. Čočka, nečočka. Svatojanským proudům a craftingu třikrát. Hurá! To bylo 6x hurá. Hurá! Natočíme si to sami. To je nabitej. No, to je. V plném celodenním putování jsme doputovali k obci Nedvězí, kde se pas se živého vězí. Na takto ohavné místo. Fuj! No je to kýč. Celý náš sport by se dalo říct, že je takový vysoký, dost velký kýč. Jdeme to až nahoru k prameni. A pak zas dolů. Pak si to sjedem. Zde proběhne, přátelé, první noc Kikrafterova. V této pohádce. Kupředu. Řeku někde už. Vypadá to tak. Dnešní nástupní místo nasázal u Hnojníku a přes Kopřivy. Ale nejsou pouze světlé okamžiky k Krafterovi. A teď tam musíš hodit prdeláče. To the river. To the river we go, leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know, sometimes the perfect words are never said. I spilled my coffee, I don't feel like talking my... Historicky premiutní kraftová výprava. Blíží ke svému závěru. Dostali jsme se přes svatojánské proudy zpět na Sázavu. Pikovický péče je. Osady Toronto, Dakota, tak dále. Klasika. Začali jsme na Stracence. Skončíme tady. Pořád to kutíme. Myslím, že to stojí za to. A večer oheň táborový tam dotmí, pak zasvítí a vyvolá v tobě pocity, které otřesou tvou duši. To jsme si nevymysleli. Tak jaký to bylo?
Každý kickrafter jede, i ten sebe menší jes. Ani sebe lehčí jes nám nepřinese další vrásky na tvář. Přesně. It works better than the pills the doctor